Fotbalový víkend v Premier League je za námi a nás čeká klasicky pondělní rozebráno. Co v dnešním videu uvidíte, shrneme si vše, co se během víkendu stalo, řekneme si několik zajímavostí a faktů. Ukážeme si objev, hvězdu i zklamání kola, zhodnotíme můj, Vilkův i Lukasův vsazený tiket, detailněji se rozebereme šlágr kola mezi Evertonem a Arsenálem, no a chybět nesmí ani oblíbený tým týdne. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Zároveň v popisku máte odkaz na náš herní účet, kde budeme streamovat manažera, tak tam hoď určitě odběr, protože jakmile dáme 10 000 odběratelů na herním účtu, tak uděláme speciální challenge společně s fanoušky. Tak tam hoď odběr, odkaz máš v popisku. Jo a mimochodem o víkendu bylo minimum zápasů, takže vyberu i nějaký zápasy z minulého týdne, kromě teda pondělního zápasu s Arsenálem, který se pojil ještě k předchozímu kolu. Jediný Crystal Palace se tedy objeví v tomhle seznamu dvakrát, ale teďka už pojďme na zajímavosti z víkendu. Arsenal stále čeká na venkovní čisté konto. V letošní sezóně neudrželi čistý štít na hřištích soupeře ani jednou. Jagielka se stal gólem proti Arsenalu nejstarším střelcem Premier League v letošní sezóně. Salah střelil 50 gólů v Premier League. Téměř dva měsíce se střelecky trápil, ale proti Southamptonu střeleckou smůlu prolomil a byl to jeho 50. gól v Premier League. Potřeboval na to pouhých 69 zápasů a překonal tak klubový rekord Torreze, který na prvních 50 gólů potřeboval 72 utkání. 260 milionů liber se utratilo za agenty během posledních dvou přestupových období. Nejaktivnější byl Liverpool, který zaplatil agentům 43 milionů liber. Druhá Chelsea 26. Fulham oficiálně sestoupil z Premier League a majitel klubu se omluvil všem fanouškům a doufá, že se příští sezonu vrátí zpět. Výsledky zápasů: Watford Fulham 4-1, Wolves Manchester United 2-1, Tottenham Crystal Palace 2-0, Chelsea Brighton 3-0, Manchester City Cardiff 2-0, Southampton Liverpool 1-3, Newcastle Crystal Palace 0-1, Huddersfield Leicester 1-4, Bournemouth Burnley 1-3, Everton Arsenal 1-0. Úspěšnější ruku jsme měli tentokrát u tiketu a kdo si přes nás sadil, tak měl docela slušný zisk. Mně vyšla výhra Leicesteru na hřišti trápícího se Huddersfieldu, stejně tak mi vyšel i tip na vítězství Lipska proti Leverkusenu, který jsem ještě pro jistotu pojistil remízou, ale ani to nebylo potřeba. Kurs téměř 3 určitě potěšil. Úspěšný byl také Lukas, který věřil Slávii v handicapu o jeden gól a také zvítězil s naprostým přehledem, když se Šívaní vyhráli 5-1. Tiket se bohužel nepovedl Vilkovi, který věřil Dortmundu nebo aspoň remíze, ale Bayern jim nasázal pověstného Bůra a tiket se teda mohl hodit do koše. I tak ale super úspěšnost a 2 ze 3 tiketů máme vítězný. Zároveň v popisku máte odkaz na MaxiTip a máte tam bonus 2000 českých korun. Takže stačí kliknout na odkaz, který máte dole v popisku a potom zadat kód jenom Fotbal Netradičně a dostane vás to vlastně na stránku MaxiTipu, kde si už můžete založit svůj účet a dostat bonus až 2000 korun českých. Hvězdou kola je pro mě James Maddison z Leicesteru. Od té doby, co jsem ho zmínil ve videu s anglickými talenty, tak je k neudržení. Příchod Rodgersa mu pomohl, znovu ovládl střed hřiště a byl k neudržení. Jeden gól sám střelil, ale zároveň vytvořil 3 gólové šance, 6x obešel protihráče a připsal si 4 střely. Co je ale nejdůležitější, byl jeho přínos pro přechodovou fázi Leicesteru. S úspěšností přihrávek 95% můžete vidět, že téměř nekazil. Celkově začíná Leicester vypadat velice zajímavě a uvidíme, kam se až dokážou posunout. Jsem si ale jistý, že hra se bude i nadále točit okolo Maddisona. Nejenom v letošní sezóně, ale pokud zůstane i v těch následujících ročnících, protože je to extrémně talentovaný záložník. Objev kola dnes nebude takový šok. Fodena už jsem jednou označil za velký talent, který stojí za to sledovat, ale tentokrát dostal šanci v základu a proti Brightonu předvedl vynikající výkon. Jenže se bohužel nevešel do sestavy kola, tak jsem si řekl, že na ní upozorním aspoň zde. Pro své spoluhráče vytvořil 3 šance, 5x se dostal ke střele, z čehož jednou trefil tyčku, 3x byl úspěšný při driblinku, ale neflákal se ani při bránění, když vyhrál 2 osobní souboje a zároveň 2x zachytil přihrávku soupeře. To, že v City roste další skvělý talent, už všichni víme, ale postupně Foden dostává šance, aby to mohl potvrdit i na hřišti. Osobně mě hrozně baví a těším se, až se dostane zase do základní sestavy a uvidíme ho znovu na hřišti, i když ta konkurence je obrovská a nebude to mít vůbec jednoduchý. Zklamání kola nemůže být nikdo jiný než Ashley Young z Manchester United, který celý zápas hrál naprosto katastrofálně a jako bonus se nechal v závěru hloupě vyloučit. Velice mu konkuroval Mesut Özil z Arsenálu, o kterém se ještě budeme v dnešním videu bavit. Každopádně zvolil jsem Younga z toho důvodu, že dostal nakonec redku, kvůli který vlastně položil celý tým, zvlášť s ohlednutím na to, že první karta byla naprosto zbytečná. Hele takhle, kdyby mu bylo 18 a začínal v prvním týmu, tak to pochopím, ale od jednoho z nejzkušenějších hráčů je tohle totální fail. V posledních týdnech šel výkonnostně hrozně dolů a i když jsem ho v první polovině sezóny celkem zastával, tak momentální výkony ani náhodou nemá na základní sestavu. Jediný problém je, že je v týmu další back pouze Dalot a ten neumí bránit. Ale u ní se to dá ještě pochopit, je to mladý kluk a má všechno před sebou, to znamená, může zapracovat na tom bránění. Každopádně, co se týče zařazení Younga, tak největší radost toho má asi Mesut Özil, protože ten se to
tomu vyhnul, ale já se nyní ještě počíhám v rozboru tohle kola. Zápasem kola bude duel Arsenalu na hřišti Evertonu, který v posledním domácím utkání porazil Chelsea. Arsenal se v pondělí sice posunul na třetí místo, ale jejich forma na hřištích soupeře je velice špatná. Everton zároveň udržel čisté konto ve třech utkáních v řadě na domácím hřišti. Naopak Arsenal v posledních šesti zápasech pětkrát vyhrál a jednou remízoval. Takže přijeli na Goodison Park ve velice dobré náladě a s očekáváním dalšího vítězství. Everton nastoupil ve své typické sestavě ve formaci 4-2-3-1. Jediný překvapení bylo uprostřed obrany, kde se při rozcvičce zranil Michael Keane, kterého musel nahradit Phil Jagielka, pro kterého to byl teprve třetí start v základní sestavě Premier League v letošní sezóně. Arsenal nastoupil se třemi stopery, ale chyběla jim dvojice středních záložníků. Torreira, Xhaka. Lukas má stopku kvůli kartám a Xhaku vyřadilo ze hry zranění. Navíc to prostě fit nebyl ani Ramsey, který se ale dostal aspoň na lavičku. Ve středu hřiště tedy dostal vedle Genduziho šanci už téměř zapomenutý Elneny. Zároveň v sestavě chyběl překvapivě také Auba, protože Emery zvolil rozestavení pouze s jedním útočníkem, naopak dostal šanci od začátku Mesut Özil na pozici jednoho z ofenzivních záložníků. Everton vstoupil do utkání mnohem aktivněji, s vysokým pressingem a od první minuty se snažili napadat rozehrávku Arsenalu a donutit je chybám. Podívejte se, jakým způsobem hráči Evertonu zhušťovali prostor. Zde Coleman napadá Kolašinače, ale všimněte si, jak ho okamžitě přiběhne podpořit Richarlison, který zároveň uzavře prostor pro zpětnou přihrávku. Hráči Evertonu míč získali a celé to skončilo střelou Gomeze ze střední vzdálenosti, tedy nic nebezpečného, ale tohle je krásná ukázka, jakým způsobem hrál Everton po celou dobu utkání a získával míče uprostřed hřiště, protože právě dvojice Gana Gomez získala extrémní počet míčů uprostřed hřiště a vyhráli drtivou většinu soubojů. Prakticky tenhle duel uprostřed hřiště rozhodl o tom, kdo tohle utkání vyhraje. A pressing hráčů Evertonu byl vynikající. Samozřejmě, primárně to byla dvojice středních záložníků, ale celý tým napadal skvěle. Zároveň se jim dařilo napadat po celou dobu utkání a ve hře Arsenalu byla citelně znát absence střední zálohy, kde taky Elneny prostě nestíhal, jako co si tady budeme povídat. Bylo na něm vidět, že letos toho příliš neodehrál a bez zápasové praxe je to v utkání, které mělo takhle vysoký tempo, velice složitý, protože na práci s míčem nedostanete prakticky žádný čas. Důležitým prvkem hry Evertonu jsou i dlouhé auty Lukase Digneho. Po jednom takovém se hned změnil průběh utkání a měnilo se také skóre. Lukas hodil dlouhý aut, míč se ve vápně několikrát odrazil, až se dostal k Jagielkovi, který doklepl do odkryté branky a poslal Everton do brzkého vedení. Zároveň na obrazovce můžeme vidět, že v offsideu nebyl, protože nestihl vystoupit Kolašinač. Navíc se míč odrazil od levého beka Arsenalu, takže i kdyby stál Jagielka v offsideu, gol by přesto platil, protože míč nešel od hráče Evertonu, ale od hráče Arsenalu. To znamená, že by se nepočítalo jako klasická přihrávka. Tento gol zároveň znamenal, že Arsenal znovu neudržel čisté konto na hřišti soupeře a v letošní sezóně Premier League se mu to ještě nepodařilo ani jednou mimo svůj stadion. No a stejně tak to znamenalo, že Jagielka se stal nejstarším střelcem gólů v Premier League. V letošní sezóně Premier League. Celé utkání ale Everton hrozil z protiútoku, díky kterým se vytvořil spoustu šancí a jednu z prvních měl Gana, kterému ale střela vůbec nesedla. Jediné, co Evertonu zabránilo větším brankovém rozdílu, bylo právě řešení finálních situací. Krásným příkladem je toho šance Richarlisona, který měl několik volných spoluhráčů, ale nemohl se rozhodnout, komu přihraje, až tu ideální chvíli prováhal a hráči Arsenalu centr zblokovali na roh. Podívejte se ale, kolik zde má možností. Na zadní tyči je úplně volný André Gomez, kterého nikdo nehlídá, a všichni hráči pohybem směřují na druhou stranu. Pokud by André Gomez dostal přesný míč, Everton vede 2-0. O tom jsem přesvědčený, byl by tam absolutně sám. Případně z druhé vlny nabíhal Sigurdsson, který sice na tomhle obrázku vypadá trochu mimo, ale v momentě přihrávky byl v ideální pozici pro zpětný pas a následnou střelu. Mimo jiné bych chtěl vyzdvihnout také útočníka Evertonu Calverta Luena, který byl pro hru Evertonu naprosto klíčový. Nejenom, že je extrémně rychlý, ale zároveň také silný v osobních soubojích, takže dokázal podržet míč, případně hráčům Evertonu stačilo poslat dlouhý pas za obranu a na 90% si mohli být jistí, že Calvert Luen sprinterský souboj vyhraje. Jak už jsme u Emeryho zvyklí, tak o poločas znovu střídal. To už je u ní taková klasika. Tentokrát do hry přišla dvojice Ramsey Auba a naopak ze hřiště odešla dvojice Kolašinač Elneny. Gunners tedy přešli na rozestavení 4-2-3-1 s Aubou na pravém křídle, Ezil šel na oblíbenou pozici desítky a Mickey hrál z levé strany. Určitě je potřeba pochválit Emeryho, že nějakou změnu vůbec udělal. Osobně bych na hřišti nechal spíše Kolašinače, ale to už je malý detail. Důležitý bylo, že se nebál tu změnu udělat a viděl, že Arsenal v prvním poločase vůbec nestíhal, byli mnohem horší, takže na to zareagoval. A to je pro mě hodně důležitý. Druhá půle začala okamžitou šancí Ramseyho, který mohl využít chyby Pickforda, ale branku přestřel. Nicméně se jednalo pouze o ojedinělou šanci Arsenalu. Další šance už měl znovu Everton, když se do dobré střelecké pozice po chybě Nal se dostal Bernard
ale Lenomu vyběhnutím zmenšil střelecký úhel a střelu zlikvidoval. Další obrovskou šanci měl Sigurdsson, kterého našel přesným přízemním centrem Richarlison, ale islandský záložník trefil přesně prostor, ve kterém stál Leno. Další šanci už měl sám Richarlison, ale ve výhodné pozici branku vůbec netrefil. Emery se ještě pokusil zareagovat střídáním Ezila, kterého nahradil Iwobi, ale rozestavení zůstalo už stejný. Pouze se Miki přesunul více do středu a Iwobi zaujmul místo na levém křídle. Hra se sice trochu oživila, ale ani tohle střídání nemělo příliš velký vliv na průběh zápasu. Mimochodem, co se týče Ezila, tak předvedl velice zajímavá čísla. 0 střel, 0 vytvořených šancí, 0 úspěšných driblinků, 0 vyhraných osobních soubojů, 0 úspěšných centrů, 0 získaných faulů, 0 přihrávek ve vápně soupeře. Aneb, když máme Suden, je na hřišti absolutně k ničemu. Doslova. Do další šance z protiútoku se dostal Brazilec Bernard, ale zradil ho zpracování, kterým se vytlačil z dobrého střeleckého úhlu a následně trefil pouze střed branky, kde čekal už připravený Leno. Everton žádnou další šanci neproměnil, takže utkání skončilo pouze 1-0, ale jednalo se o naprosto zasloužený vítězství Toffees, navíc měl zápas skončit určitě větším rozdílem. Pro Arsenal je to rána v boji o čtvrté místo, ale stále mají vše ve svých rukách. Dostali ovšem budíček, že jednoduchý to určitě nebude. Everton se díky skvělé formě vrátil zpět do boje o sedmé místo a pokud budou vádět výkony jako dnes, tak mají velice dobrou šanci, i když i tam je konkurence veliká. Do branky jsem tentokrát zvolil golmana Crystal Palace. 32letý brankář udržel čisté konto proti Newcastlu, když zneškodnil 5 střel soupeře a i díky němu získal Palace další důležité 3 body. Mimochodem jediný gol zápasu střel Milivojević, ale důvod, proč to zmiňuji, je, že ho dal ze hry a výjimečně nekopal penaltu. Pozici pravého beka tentokrát zaujmul Feminia z Watfordu, který golem na 4-1 spečetil sestup Fulhamu do druhé ligy. Celkově byl znovu skvělý směrem dopředu a Fulham ho v defenzivě příliš neotestoval, takže poprvé je také v týmu týdne. Prvním stoperem bude Laporte z Manchesteru City, který také pomohl svému týmu k čistému kontu a navíc si připsal asistenci na úvodní gol De Bruyne. Druhý stoper bude Vertonghen z Tottenhamu, který naopak dominoval ve vzduchu, když vyhrál 7 hlavičkových soubojů. Mimochodem Tottenham také udržel čisté konto proti Palace, na čemž měl svůj podíl právě Vertonghen. Levého beka má ve své moci v posledních týdnech už klasicky Lucas Digne z Evertonu. Levých beků v poslední době vyletělo fakt jako několik a právě Digne patří k těm nejlepším. Proti Arsenalu naprosto vymazal chudáka Ezila a celkově byla levá strana Evertonu zavřena. 4 vítězné hlavičkové souboje, 4 úspěšné obranné zákroky, mluví asi sami za sebe. Zároveň stíhal také podporovat Bernarda na křídle a pro své spoluhráče vytvořil i jednu gólovou šanci. Pozici defenzivního záložníka zaujme jeho spoluhráč Evertonu Gana. Když si představujete, že někdo ovládne střed hřiště, tak vám v hlavě běží obrázky velice podobné tomu, co na hřišti proti Arsenalu předváděl právě defenzivní štít Toffees. Můžu vám tady říct, že vyhrál 4 osobní souboje, 3x byl úspěšný ve vzduchu, což je z jeho výškou téměř rarita. A vytvořil 2 šance pro své spoluhráče, ale o tom to vůbec není. Gana prostě ovládl celý střed hřiště. Totálně. Byl doslova úplně všude. Hodně jsem přemýšlel o tom, jestli ho nevyberu jako hráče týdne, což jsem se nakonec nerozhodl, ale byl velice, velice blízko a kdybych to měl hodnotit na procenta, tak je to 51:49. Roli klasických středních záložníků zaujímuje Christian Eriksen z Tottenhamu, díky jehož výkonu se Spurs vrátili na vítěznou vlnu. Eriksen se podílel na obou gólech. Nejdříve asistoval Sonovi a poté 10 minut před koncem pojistil vítězství také svým gólem. No a nebyl by to Eriksen, kdyby nevytvářel šance také pro své spoluhráče. Proti Palace jich bylo hned 5. Záložníka, ale nic překvapivého. Po jeho boku bude Loftus Chelsea, který konečně začíná dostávat šance v základní sestavě. Po jeho nasazování už volám od začátku sezóny, protože evidentně má schopnosti, kterými jiný střední záložník Chelsea nedisponuje. Dokáže být produktivní a zároveň umí udělat rozdíl v soubojích 1-1. Minulé utkání vystřelil Chelsea vítězství v samotném závěru. Tentokrát na hřišti strávil 80 minut a podílel se hned na 2 gólech. Nejprve gól připravil Hazardovi, který mu to o 3 minuty později vrátil a přihrál naopak na gól jemu. Loftus tedy znovu produktivní, 1 gól, 1 asistence a i díky jeho výkonu předskočila Chelsea Manchester United. Ofenzivní záložník bude hráč kola Madison a jako prvního útočníka jsem zvolil Firmina z Liverpoolu. Tentokrát branku sice nevstřelil, ale připsal si asistenci na gol Hendersona a znovu byl důležitý pro výkon celého týmu. Zkrátka u něj víte, že zápas nikdy neodflakne. 5 střel, 3 vytvořené šance, 4 driblingy, ale také 2 obranné zákroky. Druhým útočníkem bude Eden Hazard, kterého už jsem zmiňoval v části s Loftusem. Jeden gol dal, na další přihrál a znovu byl on tím tahounem Chelsea. 5 driblingů už u něj asi vůbec nikoho nepřekvapí. Co se týče ligové tabulky, tak znovu došlo k několika změnám. Klíčové bylo zaváhání dvojice Manchester United Arsenal, kterého dokázala využít dvojice Tottenham Chelsea. Kohouti se vrátili na 3. místo o bod před Arsenálem a Chelsea je sice pořád 5., ale má stejný počet bodů jako 4. Arsenal, který si drží umístění v top 4 pouze díky lepšímu skóre. United se propadly zpět na 6. místo, jak tomu bylo za Mourinha, ale na 4. Arsenal ztrácejí pouhé 2 body. Takže stále ještě mají šanci na Ligu mistrů příští rok, protože přestože si to další prohrou značně zkomplikovali.
Situace na čele se nezměnila, Liverpool i City svoje zápasy vyhráli, takže ligovou tabulku sice vede o 2 body Liverpool, ale City má pořád zápas k dobru. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. A v neposlední řadě v popisku máš odkaz na herní účet, tak tam dej odběr a my tam budeme streamovat manažera. Možná už tenhle týden uvidíme, jak to budeme stíhat. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.